Zkusíme se společně zamyslet nad tím, které nadané děti náš vzdělávací systém nevidí a co s tím. Já už se téhle problematice věnuji nějakou dobu, takže mapuju zhruba posledních 15 až 20 let. A víme, že od roku 2005 se toho mnohé událo v téhle oblasti. Víme, že máme nový školský zákon, vyhlášky, vznikla celá řada koordinátorů mimořádně nadaných, vznikly metodické materiály, sítě podpory, nadání, krajská pracoviště, vznikl standard komplexní diagnostiky, publikace, testy a do systému jsou zapojeni psychologové, speciální pedagogové a pedagogové. Takže ten systém je poměrně rozsáhlý. Nicméně vzniká otázka, kolik vlastně těch mimořádně nadaných máme oficiálně identifikováno prostřednictvím pedagogicko-psychologických poraden a ta čísla nejsou už potom tak utěšená. Když bychom si zkusili takový matematický převod těch počtů, které bychom měli dostat, tak když uvážíme, že máme 100, nebo měli jsme v roce 16-17, jsou aktuální čísla té doby, když jsme měli 180 000 žáků v mateřských školách a uvážili bychom, že nadaných jsou 3%, což se běžně takhle uvažuje, že nadaných z dané populace jsou 2 až 3%, tak bychom tady měli mít zhruba 5400 mimořádně nadaných dětí. Stejný odhad můžeme udělat pro základní školy. Vidíme 900 000 žáků v základních školách, takže zhruba 27 000 dětí. No a u středních škol 412 000 a očekáváme zhruba 12 360 mimořádně nadaných dětí. Když se podíváme na ta konkrétní čísla, tak na mateřských školách v té době bylo 273 mimořádně nadaných, na základních školách něco kolem 1000 a na středních školách poměrně velmi málo. Takže když to dáme dohromady, tak nám tady chybí zhruba 40 000 identifikovaných nadaných dětí, žáků a studentů ve všech stupních vzdělávání. A když se podíváme na jednotlivé kraje, tak vidíme, že ta čísla jsou velmi různorodá. Každý kraj má jiný počet identifikovaných nadaných dětí, některé jich mají skutečně velmi málo a celkově teda 1500 přibližně v roce 16-17 v tom školním roce. A ta situace je velmi podobná dnes. Je tam přírůstek zhruba 400 až 500 dětí mimořádně nadaných. Vzniká teda otázka, proč máme tak málo identifikovaných nadaných žáků a studentů. A my jsme se nad tím hodně zamýšleli a protože jsme tu odpověď neznali tak jednoznačnou, tak jsme se zeptali učitelů, udělali jsme takovou menší anketu a máme tady některé otázky, které se opakovaly častěji, čili není jich tolik, za 30 let jsem měla jednoho nadaného žáka, nebo máme nedostatek času na nadané, každý nemůže být nadaný, mnoho byrokracie v systému, neprobíhá systematické vyhledávání, nejsou peníze na speciální kurzy, někteří rodiče nechtějí jít s dětmi do poradny, neochota, inkluze, ale i složení obyvatelstva, mnoho žáků ve třídě, hlavní důraz na znevýhodněné děti, nedostatek metod a nedostatek poznatků a identifikaci. A protože ty poslední body se mi zdají být nejdůležitější, tak bych se u nich teď zastavila, či nedostatek poznatků o identifikaci a nedostatek metod pro rozvoj mimořádného nadání. A abychom jenom nevařili z vody, tak jsem si připravila 4 významné studie, které jsou celosvětově známé a které by nám mohly vlastně poradit, jakých chyb se vyvarovat a jak při té identifikaci postupovat. Takže se budeme bavit o vývojových studiích geniality, o studii matematicky nadaných dospívajících, položíme si otázku Renzuliho, co vytváří nebo utváří nadání a budeme se krátce bavit i o nadání v útlém věku. Takže Louis Madison Terman je vlastně otec pedagogiky nebo psychologie nadaných, který si položil otázku, jaké jsou nadané děti. A vlastně tou otázkou se snažil odpovědět na mýtus toho předvědeckého období, který spočíval v tom, že byla taková představa, že nadaní jsou nemocní, slabí, sociálně nezdatní, podivíní, izolovaní,
kteří stojí úplně na okraji jakékoliv společnosti. A Terman se snažil vlastně zjistit, jestli to tak je, a proto uspořádal velký longitudinální, čili dlouhodobý výzkum mimořádně nadaných, které identifikoval v roce 1921. A postupoval tak, že požádal učitele, aby ty děti nominovali. Nominovaným dětem zadal IQ test a teprve děti, které splnily kritérium IQ 140 a víc, byly zařazeni do výzkumu. A takhle vlastně identifikoval 1528 dětí v tehdejší Kalifornii a tyhle děti longitudinálně, čili dlouhodobě sledoval. A celkem je zajímavé na tom to, že ten výzkumný soubor je sledován dodnes a dnes už je tam několik desítek seniorů ve velmi vysokém věku a ten výzkum bude pravděpodobně příští rok končit. Je to největší longitudinální výzkum v historii. A když se podíváme na hlavní Termanovy závěry, když přeskočíme celé to monumentální Termanovo dílo, tak dospějeme k tomu, že Terman řekl, že nadané děti vynikají ve všech oblastech a skorují vysoko ve všech výkonových testech a v testech schopností a stanou se mimořádně úspěšnými dospělými. Čili, že neplatí to, že by to byli jedinci na okraji společnosti, že by byli zvláštní a podivínští, ale jsou to děti, které jsou velmi úspěšné a jsou velmi zdatné, zejména v těch akademických oblastech. Stanou se mimořádně nadanými dospělými a v 50. letech teda vznikla otázka, jestli to tak skutečně je. Jestli v době, kdy jim bylo 40 až 50 let, jestli skutečně se stali těmi mimořádně nadanými a úspěšnými dospělými v té své životní trajektorii. A ukázalo se, že se těší všichni dobrému zdraví, jsou pracovně produktivní, mají dobré, stabilní rodinné vztahy, ale nikdo se nestal slavnou nebo známou osobností. Takže vznikla otázka, jestli ta identifikační strategie byla správná. Jestli vlastně to celkové IQ nad 140 v tomhle případě vysvětluje to celé mimořádné nadání a jestli je takovým vodítkem pro predikci té úspěšnosti v životě, v dospělosti a v dalších vývojových etapách. Ukázalo se navíc kolem roku 2000, že do toho výzkumu se naopak nedostali dva pozdější nositelé Nobelovy ceny, William Shockley a Luis Alvarez, pravděpodobně kvůli tomu, že nesplnili to kritérium toho celkového IQ. To znamená, že se nedostali do výzkumu, protože měli IQ nižší. A bylo to pravděpodobně tím, že Shockley byl zřejmě dítě s dyslexií nebo s poruchou učení. Alvarez byl dítě imigrantů, takže vlastně nebyl schopen ten test udělat tak, jak by bylo potřeba v angličtině a tím pádem se do toho výzkumu vlastně nedostali. Takže ten výzkum selhal v té identifikaci prostřednictvím toho celkového IQ. Takže poselství pro naše uvažování o identifikaci nadání je dvojí z tohoto výzkumu. Ukázalo se, že nemá smysl spoléhat se na kritérium nadání jakožto celkového IQ, čili ta IQ dominance není funkční při uvažování o tom, které dítě je nadané a které ne, protože vzniká otázka, jestli dítě, které má IQ 129, nadané není a které má 131 už nadané je. Ta hranice je velmi tenká. A druhý důležitý závěr je, že neplatí to, že by nadaní byli zvláštní, podivínští s řadou sociálních a emočních problémů. My dnes víme, že ty problémy v téhle oblasti ty děti mají, podobně jako ostatní populace, ale ty problémy jsou specifické, ale k tomu se ještě dostaneme. Druhý výzkum, který by nám mohl napovědět, jak nadané děti identifikovat, nám přinesl Julian Stanley, který uspořádal velkou studii matematicky nadaných adolescentů, který si položil otázku, jak tedy lépe rozpoznat nadané děti, když bychom nepoužili to kritérium toho globálního IQ. A Stanley se rozhodl, že udělá také longitudinální výzkum, ale pouze dětí, které byly nadané v nějaké doméně, v nějaké oblasti, v jeho případě v matematice. A impulzem pro ten výzkum byl 13letý chlapec Joseph Bates,
který se v odborné literatuře taky označuje jako Student Zero, který vlastně přišel se svým tatínkem za profesorem Stanleym s tím, že hledají učitele matematiky. Už chodili po všech základních školách a hledali někoho, kdo by takovéto akcelerované dítě rozvíjel nebo se ho aspoň ujal v nějaké základní škole a nikoho nenašli. Takže doputovali až na univerzitu Johna Hopkinse a tam se jich ujal profesor Stanley, který zjistil, že to dítě je velmi akcelerované a že má zcela odlišné vzdělávací potřeby než ostatní běžné děti, třeba i nadané děti na univerzitě v tom dospělém věku. Řekl, že je potřeba vytvářet právě pro tyto adolescenty speciální kurzy, zrychlené kurzy, vytvářel pro ně speciální letní školy, už zaměřené na ty identifikované domény schopností, a dlouhodobě a systematicky je vyhledával, čili vytvářel diagnostické nástroje, jak to nadání v tomhle věku rozpoznat. A řekl, že je potřeba propojit schopnosti se zájmem a motivací studentů, že bez toho vlastně nemá smysl o nadání uvažovat, k tomu se ještě dostaneme. Je potřeba podporovat vytrvalost, schopnost překonávat překážky, což se děje tím, že ty děti jsou v homogenní skupině a vlastně jeden druhému konkurují a zároveň je to baví a vytvářejí něco nového. A tím si vlastně i trénují sociální dovednosti, protože tam jsou děti, které mají stejné záliby, stejné zájmy, stejné některé osobnostní charakteristiky a tím pádem vlastně dochází k tomu rozvoji jejich nejenom intelektového potenciálu, ale i celkovému rozvoji osobnosti. Takže poselství pro naše uvažování o identifikaci je třeba identifikovat schopnosti v doménách, nikoli celkové IQ, a identifikace musí být ihned propojena s odlišným způsobem vzdělávání, což vlastně ten Stanley ihned vlastně realizoval s identifikovanými dětmi. Nemá smysl dělat identifikaci jenom pro identifikaci a dále se těm dětem nevěnovat. Je potřeba ihned na tu identifikaci navázat speciálním vzdělávacím programem. Joseph Renzulli si také položil otázku, co utváří nadání a podobně jako Stanley vlastně už v 70. letech dospěl k tomu, že nadání skutečně není jenom ta nadprůměrná schopnost, ale kromě ní je to i angažovanost v úkolu, kterou označuje jakoby task commitment, čili zaangažovanost v tom, co to dítě dělá, co ho baví, nějak vlastně motivace svým způsobem a tvořivost. A teprve průnikem těchto 3 faktorů, které tady vidíte, vzniká podle Renzulliho to, co označujeme nadání nebo talent. Takže poselství Renzulliho výzkumu také ne pouze vysoké IQ, ale musíme při té identifikaci zvažovat i tvořivost, motivaci a zájem, protože mít vysoké IQ a nemít zájem ho uplatňovat a neuplatňovat ho vlastně nemá smysl. Poslední výzkum, který si zkusíme přiblížit velice stručně, je výzkum Letty Hollingworthové, která žila ve stejné době jako Louise Madison Terman a která si také položila otázku, jaké jsou extrémně nadané děti, ale v útlém věku. A výzkum byl iniciován tím, že vlastně potkala také velmi nadaného chlapce s IQ nad 180 a měla skupinu těchto chlapců ve své třídě a každodenně je pozorovala. Takže ten výzkum nebyl kvantitativní, to znamená nezbírala data o velkých souborech nadaných dětí, ale pracovala vlastně individuálně s každým dítětem dlouhodobě, které pozorovala, takže ten výzkum byl spíše, bychom dneska řekli, kvalitativní. A Hollingworthová popsala, že 6leté děti obvykle nejsou schopné najít zalíbení v dlouhotrvajících komplikovaných hrách, které vedou ke vzdáleným cílům a spoluhráčům s běžnou inteligencí vadily jeho stále snahy nějak hru upravovat a organizovat je pro dosažení vzdálených cílů. Takže ukázalo se, že ten chlapec, který vlastně byl prvním zařazeným v tomto výzkumu, měl velké problémy. Měl problémy najít si kamarády, přizpůsobit se spolužákům, problémy přizpůsobit se autoritám, čili problémy s konformitou. Hollingworthová řekla, že u těchto dětí je nápadná kognitivní, afektivní a motorická nerovnoměrnost. Ukázalo to nad tím, že mají inteligenci dospělého a emoce dítěte, to ovšem vše v těle dítěte, což přináší značné obtíže. A čím mladší to dítě je,
tím větší ty disharmonie nebo ty nerovnoměrnosti mohou být. A kritické období podle ní je mezi 4. a 9. rokem. A čím větší ten rozpor je, tím více to dítě cítí být vlastně jiné, izolované a třeba i zvláštní. A zároveň Hollingworthová řekla, že právě tyhle děti je potřeba odlišně vzdělávat. V běžné třídě ztrácejí děti z IQ 140 polovinu času, ty, které mají IQ 170, již ztrácejí čas všechen a tím pádem vlastně nerozvíjí to, co my dneska označujeme jako metakognice, neumí se učit, nejsou schopni rozvíjet jakousi motivovanost, snahu dospět k cíli, respekt k úkolům a zvyk systematicky pracovat. A vzniká u nich riziko sociálního vyloučení, podvýkonu, snaha maskovat schopnosti a různé emoční problémy. Takže proto je velmi důležité podle Hollingworthové právě tyhle děti v útlém věku identifikovat a propojit zase identifikaci s tím specifickým vzděláváním a s podporou a s pedagogicko-psychologickým poradenstvím, což je velmi, velmi důležité. Takže to máme 4 důležité výzkumy, které se z mého pohledu zdají být důležité zvláště v tom, že nám poskytují určité poselství a návod, jak tyhle děti identifikovat a jak s nimi dále pracovat. A my pracujeme na tomhle pracovišti, což je Fakulta sociálních studií Masarykovy univerzity, kde máme malou poradnu a děláme i výzkum, takže vlastně se snažíme odpovídat na některé otázky, které se týkají jak identifikace, tak vzdělávání. A jsme velmi rádi, že jsme v kontaktu s nadanými dětmi a jejich rodiči a učiteli, protože to je potom zpětně inspirace pro to, co děláme, zejména pro ten náš výzkum. A protože tam máme tu malou poradnu, tak za námi chodí děti nejrůznějšího věku a velmi často za námi chodí děti z rodiči předškolního věku, ale i starší. A my si teďka ukážeme některé typy dětí a zkusíme se zamyslet nad tím, proč vlastně ten systém nevidí. Takže toto je Kubík. Kubík je takzvaný časný čtenář, to znamená, že čte plynulo od 4 let. Byl identifikován jako nadaný v mateřské škole, absolvoval několik testů, kde se konstatovalo, že skutečně je mimořádně nadaný. Píše se tam, že charakter speciálních potřeb je ovlivněn mimořádným nadáním, ale protože je v mateřské škole, tak vlastně nebyl mu stanoven individuální vzdělávací plán s tím, že ten plán vlastně bude stanoven, až přijde do 1. třídy a až se objedná do pedagogicko-psychologické poradny. Chlapec v předškolním věku se baví tím, že si třeba psal stádia vývoje. Tady vidíte 0 až 3 slabší věk, 3 až 6 předškolní, 6 až 8 mladší školní a největší zábava je poslední období 65 až 70, což je důchod. Jinak se baví tím třeba i v mateřské školce, že si vytváří nebo třídí auta podle různých kategorií, to znamená podle typu, barvy a tak dál. A paní učitelka mu to vždycky zakroužkuje a tu charakteristiku těch aut vlastně tam zapíše a toho nejvíc baví. Takže si vlastně dělá takové množiny. A toto je Roman. Roman má mimořádně velký zájem také o řešení matematických úloh. Také byl identifikován v mateřské škole, mimořádně nadaný v 1. třídě. Akceleroval, to znamená přeskočil některé ročníky, myslím, že 2. třídu. A akceleroval tak, až už vlastně nebylo kam pokračovat, takže se dostal do 5. třídy vesnické školy a tam svým způsobem už se nenašel učitel, který by ho dále vzdělával a tím pádem ta jeho akcelerace nějakým způsobem ustrnula. Tento hoch se baví tím, že, nebo v předškolním období se bavil tím, že si kreslil výpočty na vrata jejich domů. Jednou maminka našla, když už chodil do školy, tyhle 2 vzkazy na stole. Řekl jsem mámě, že se chci učit doma. Řekla mi, že by paní učitelky byly smutné a že to musím vydržet. A druhý, blbá škola, vždy jsem se těšil na školu, ale zjistil jsem, že jde jen o blbý procvičování a sezení. V současnosti chodí do 5. třídy vesnické školy, nenašel se, jak jsem říkala, odpovídající pedagog, který by ho systematicky rozvíjel.
Rodiče zkoušeli domácí vzdělávání, ale tam nebyli také na akcelerovaného a extrémně akcelerovaného žáka připraveni. Tím pádem rodiče už nechtěli vyplňovat individuální vzdělávací plán a přestali s ním jako vlastně souhlasit. Tím pádem Hoch byl zařazen v systému mimořádně nadaných, ale už tam není a aktuálně se čeká na to, že se dostane do víceletého gymnázia, kde se snad bude rozvíjet. Takže teď aktuálně čeká, až ostatní v té 5. třídě doběhnou ten jeho náskok. Oni ho nedoběhnou, ale prostě čeká tam. Čeká na přijímací zkoušky do víceletého gymnázia. Toto je Kája. Kája měl taky velký zájem o počítání, řešení složitých matematických úloh. Také byl identifikován v základní škole. Už jako předškolák se bavil tím, že posílal rodičům úkoly na výpočet, z matematiky. Tady vidíte, že tatínek měl nějakou chybku. Vzkaz zpětně, čau Káj, zkontroluj to, táta. Otázka, tatínku, posílám ti příklady, aby ti po mně nebylo smutno. Takže takhle to vypadalo každý den u nich doma, jinak Hoch se bavil tím, že si dělal nejrůznější části kruhu, procenta a tak dál. V současnosti chodí do té 1. třídy, nemá vypracovaný individuální vzdělávací plán, začal zlobit, protože se nudí, dominují tedy problémy v chování a škola nejeví zájem o to, že by ho poslala do pedagogicko-psychologické poradny, protože má pocit, že je to spíš problémové dítě, nikoli dítě mimořádně nadané. Takže v systému identifikovaných žáků není. Toto je Tomáš. Tomáš byl identifikován před 1. třídou jako všeobecně nadané dítě, dokonce přeskočil 2. třídu, v systému zařazen byl. Jenomže časem se jeho nadání začalo ubírat jenom jedním směrem. V 8. třídě se výrazně začal profilovat směrem k technice a robotice. Ve škole nepodává takové výkony, jak by se podle řady pedagogů na dané dítě odpovídalo, čili nemá určitě samé 1, má 2, někdy 3, čili nepodává mimořádné výkony, ale je extrémně nadaný v té jedné oblasti, rozvíjí se výhradně mimoškolní aktivitě v robotice, ale hlavně sám. Hledá si anglické kurzy, hledá si nejrůznější zdroje a v téhle oblasti se velmi sám intenzivně rozvíjí. Takže byl zařazen v systému, ale už tam také není. Toto je Hoch, který má iniciály MŠ a je to dítě s dvojí výjimečností. Dvojí výjimečnost znamená, že je tam souhra nadání a nějakého handicapu, v tomto případě nadání a Aspergerova syndromu, spíše v lehčí formě. Tento chlapec byl také identifikován, ovšem pouze ve vztahu ke svému deficitu, to znamená k tomu Aspergerovu syndromu. Typické charakteristiky: nízká tolerance změnám, problémy v sociálních vztazích, průměrné schopnosti, ale vlastně nikdo si nevšiml toho, že to dítě v jedné oblasti, v té vizuálně prostorové, extrémně exceluje, i když ty ostatní oblasti má průměrné nebo podprůměrné, když se podíváme na profil schopností inteligenčního testu. Nikdo si nevšiml, že vlastně to dítě je schopno velmi dobře kreslit reálné mapy. Toto je údajně mapa Třebíče, přesná, nebo se baví tím, že si vytváří mapy i doma. Toto je údajně Brno a Brno střed. Takže to dítě má velmi dobré vizuálně prostorové schopnosti, ale ten systém vlastně vidí spíš ten problém, spíš ten deficit. Takže je to dítě, které je aktuálně v 1. třídě, není zařazeno mezi žáky s dvojí výjimečností, to znamená mezi ty žáky s tou souhrou nadání a deficitu, a pouze se na něho díváme jako dítě s problémem, jako dítě s deficitem. Toto je Jáchym. Jáchym má velmi dobrou logickou úvahu, velmi dobré matematické schopnosti a myšlení, hlavně dovede myslet v souvislostech, je velmi tvořivý, ale ve škole je velmi pomalý, příliš chybující, zejména v češtině, a má velmi špatnou krátkodobou paměť. Zase ten jeho profil schopností je velmi nerovnoměrný, takže v některých oblastech těch vizuálně prostorových, jako jsou kostky a skládanky, exceluje. A když se podíváme na rychlost, to například kódování nebo krátkodobou paměť, opakování čísel, tak tam je podprůměrný. Takže zase vidíme velké disharmonie v tom jeho profilu schopností. A
je velmi pomalý. A my, když se učitelů ptáme, podle jakých charakteristik se nadání nejlépe pozná, tak se často vlastně dopouštějí té identifikační chyby, že nám odpovídají, že nadané dítě musí být velmi rychlé, musí mít rychlé pracovní tempo, musí mít úkol vyřešen mezi prvními, musí mít nejrychlejší úsudek. A vlastně už často nevidíme to, že to dítě sice třeba pomalé, ale je schopno vyřešit velmi náročný úkol, když nemá ten časový limit a jsou úspěšní právě při těch dlouhodobých náročnějších úkolech. A to nám vlastně zkresluje tu identifikaci tím, že se díváme jenom na ty rychlé, šikovné děti, ale ty skutečně nadané, které jsou třeba pomalejší, nevidíme. A to byl právě případ toho chlapce před chvílí, který v mateřské školce, když měli za úkol nakreslit mlýnek, tak jako jediný neměl ten mlýnek na nástěnce, protože všichni nakreslili takový ten hranatý mlýnek a on ho nakreslil takhle z profilu a ještě nakreslil, jak se točí, což vlastně bylo hodnocené jako nesplnění toho zadání. Takže chlapec je to velmi tvořivý, ale byl samozřejmě smutný, že došlo k tomu, že obrázek na nástěnce neměl. Baví se tím, že si vytváří prostorové obrazce v tom předškolním věku, takže vytváří si skládanky, kreslí je schopen je vystřihnout a má velmi dobré vizuálně prostorové schopnosti. Maminka nám napsala, ví, jak funguje soustava ozubených rovnic, ozubených kol, různé hnací jednotky a vše dokáže nakreslit. Takže vidíte, že to dítě je vlastně specifické v té nějaké dílčí oblasti, ale dominantně u něho vidíme to, že má deficit, že je to dyslektik, že je to dítě, které má problémy se čtením, má handicap, který prostě musíme nějakým způsobem napravit. A často se setkáme s tím, že vlastně ten handicap musíme napravit dřív, než se začneme zabývat těmi jeho nadprůměrnými schopnostmi. A to je právě ta chybná úvaha, kdy my víme, že je potřeba zaměřit se na schopnosti a ruku v ruce s tím, jde vlastně kompenzace toho deficitu. Takže toto dítě mezi žáky s dvojí výjimečností není zařazeno a je také identifikováno pouze v kontextu svého deficitu, to znamená jako dyslektik. Toto jsou vývojové trajektorie, které nám ukazují to, že vlastně řada dětí se skutečně, když se podíváme na tu žlutou křivku, vyvíjí velmi podobně jako ostatní, což se může týkat často i těch dětí s dvojí výjimečností, až v situaci, kdy dojde k dozrávání určitých funkcí kognitivních, tak se vlastně začne ten jejich vývoj akcelerovat a začnou být mnohem lepší než ostatní, ale do té doby my je vlastně nevidíme. A to je typická křivka dětí s dvojí výjimečností, které vlastně zazáří nebo rozkvetou až třeba na 2. stupni základních škol, kdy my už vlastně tyhle děti tolik nehledáme, my je hledáme mnohem dřív. Toto je vývoj časného čtenáře nebo dítěte, které je vidět v mateřské škole. Vidíte, že ten vývoj je velmi akcelerovaný hned od počátku. Ale může být i dítě, které je akcelerované od počátku a pak vlastně se ten vývoj zpomalí a je podobný vývoji každého jiného dítěte. To znamená, že ten počáteční vývoj byl pouze taková akcelerace, která se potom takzvaně srovnala. Takže toto je potřeba mít na paměti, že vlastně ten vývoj je individuální a každé dítě se skutečně vyvíjí jinak a nemá smysl tu diagnózu jak si stanovat fixně a tvrdit, že to dítě prostě, jakmile je dyslektik, tak bude celý život dyslektik a už nadaný třeba být nemůže. Není to tak. A poslední, nebo jedno z posledních dětí je Petr. A Petr je velmi tvořivé dítě. Tady vidíte, maminka nám poslala obrázek, kdy celé léto vytvářel různá vodovodní potrubí a ventilace se vytváří a tak dále. Když přijel na vyšetření, tak nám přivezl ručně udělanou takovou tu kameru, která něco stínila, prostě byla jako velmi sofistikovaně vytvořena. A je to dítě, které je v běžné třídě, má hluboký zájem o vytváření všeho nového, má velmi vysokou míru originality, ale o tom jeho tvořivém nadání vlastně nikdo neuvažuje a vůbec se neuvažuje o tom, že by mohl být třeba nějakým způsobem nadaný. A poslední dítě, které je už přerostlejší dítě, je Martina, která byla identifikovaná už ve 3. třídě jako všeobecně nadané dítě, má vysoké IQ, má samé jedničky neustále, účastní se 5 až 7 soutěží každý rok, je zařazena v systému podpory a je mezi identifikovanými nadanými.
Řekla nám, na rozdíl od doby, kdy jsem byla mladší, už vím, že nemá smysl soutěžit ve všem i v tom, co mi nejde, takže jsem si letos vystačila jen s matematikou, biologií, němčinou, češtinou a ekologií. Takže když se podíváme na to, které děti náš systém vidí, tak a propojíme si to s tou teorií, kterou jsme si říkali v úvodu, tak vlastně vidíme, že často se orientujeme na to, které děti, nebo na děti, které mají vysoké celkové IQ, mají výborné známky, většinou samé jedničky a jsou všeobecně nadaní. Vše jim takzvaně jde. Ale na druhou stranu máme tendenci nevidět děti, které jsou velmi tvořivé, motivované, které jsou nadané jen v nějaké jedné oblasti, anebo které mají extrémní nadání v tom útlém věku, je potřeba jim věnovat speciální péči a podporu. Tyhle děti vlastně ten náš systém není schopen identifikovat a není schopen systematicky rozvíjet. Když to shrneme, takže jsou to děti s vyhraněnými jednostrannými schopnostmi, podvýkonné, s dvojí výjimečností, s pomalým psychomotorickým tempem, extrémně nadané v útlém věku, se sociálními a emočními problémy, s problémy v chování a zřejmě řadu dětí nevidíme i ze sociálně znevýhodněného prostředí. Jak chceme pomoci? Vzniká otázka, jak to udělat, abychom ty děti viděli, a abychom je identifikovali tehdy, když je potřeba. Víme teda, že 96% mimořádně dětí nevidíme, chybí nám plošný screening, vyhledávání profilu schopností, to znamená silných a slabších stránek, chybí nám podpora učitelů, kteří se chtějí nadaným žákům věnovat, chybí nám systematické vzdělávání už těch nadaných žáků, o kterých víme, jaké mají nadprůměrné schopnosti. Chybí nám podpora jejich sociálních a emocionálních potřeb, která je strašně důležitá. A chybí nám dlouhodobé sledování těch dětí, protože je máme vždycky identifikované v těch jednotlivých vzdělávacích systémech, v těch jednotlivých vzdělávacích kategoriích, to znamená mateřská škola, základní, střední, ale dlouhodobě, longitudinálně už nesledujeme jejich vývoj, což je velká škoda. A my jsme se s kolegy rozhodli, že tomu neutěšenému stavu půjdeme naproti a pomůžeme zejména v té identifikaci. A tak už zhruba 3. rok vyvíjíme screeningový diagnostický systém, který je určen pro 1. až 5. třídu a je udělán tak, že je to sada her, videoher, určený k zjišťování širokých faktorů inteligence. Každý učitel si může zvolit, samozřejmě po odsouhlasení rodičů, které schopnosti u dětí bude testovat v rámci té hry a které ho zajímají proto, aby se tomu dítěti mohl dál věnovat. Toto je poměrně složitá tabulka, která jen dokumentuje to, jak je dnešní pohled na inteligenci diferencovaný. Kromě té obecné schopnosti toho celkového IQ vlastně máme široké schopnosti a potom úzké schopnosti, kterých je celá řada. A jsou to jednotlivé dílčí domény, schopnosti, které můžeme měřit a které můžeme u každého dítěte analyzovat a tím pádem vytvořit unikátní profil schopností pro každé dítě, což si myslíme, že je velmi, velmi důležité a cenné. Takže my jsme se vydali tímto směrem. Je to poměrně běh na dlouhou trať. Nicméně máme aktuálně 4 hry, které ty děti mohou si zahrát a souběžně při tom hraní se vlastně měří ty jejich dílčí schopnosti. Takže máme test na kvantitativní usuzování, deduktivní, induktivní usuzování a asociační paměť. Každý ten test vypadá tak, že je tam průvodce, jsou tam planety, jakmile ta planeta svítí, tak to znamená, že ten test je aktivovaný, ten test to dítě může hrát. A každé dítě se prostě přihlásí do toho systému prostřednictvím svého jména a příjmení. A teď uvidíme video, jak takový systém zhruba vypadá v té jeho první části. Toto je první univerzální kosmonaut, zkráceně PUK. Tenhle psík je jeho chytrý pomocník Vincent. Celým jménem Vincent van Gogh. Oba byli vytvořeni lidmi, aby vyrazili na dlouhou cestu vesmírem a objevili neznámé planety. Na cestě vesmírem se jim ale porouchal palubní počítač s navigací. Pomůžeš jim prozkoumat okolní planety a najít cestu domů?
Každá ta hra vlastně začne příběhem, kdy to dítě vidí, co má na té planetě řešit, komu má pomoct. Potom už ty děti hru hrají. Vidíte, že tam řeší určité logické vztahy mezi rybkami. A jakmile hru dohrají, tak jim prezentujeme závěrečný příběh, poděkujeme jim, řekneme jim, kolik získali na této planetě bodů a ten test končí. A takhle máme vlastně uspůsobený všechny další testy. Toto je test na asociační učení, paměť. A protože víme, že řada nadaných dětí může mít problém v těch sociálně emočních oblastech, tak máme nebo vytváříme test na sociálně emoční dovednosti, abychom vlastně učiteli mohli potom říct, nebo rodiči, toto dítě má schopnosti v těch kognitivních oblastech velmi nadprůměrné, ale například v té oblasti sociálního uvažování, emočního prožívání a tak dál má jistý deficit a je potřeba s tím nějakým způsobem pracovat. Takže se nezaměřujeme jenom na kognitivní schopnosti, ale na ty socioemoční také. No a na závěr prostě je zase závěrečný příběh, hlavní postava Puk odlétá a je ráda, že vyřešila s pomocí dětí všechny zapeklité úkoly. Ten test je vytvořen na základě, nebo každý ten test je vytvořen na základě velkého standardizačního souboru, čili má velmi aktuální normy. Výsledek mají rodiče ve své schránce, kterou si předtím vytvoří i hned po tom testu a detailně jim tam popíšeme každou tu schopnost a včetně toho, že jim doporučíme, jak s tím dítětem dále pracovat a co s ním dělat. Je potom na rodiči, jestli ten výsledek předá učiteli, aby s dítětem mohl i hned pracovat ve škole, nebo jak s ním naloží. Takže každé dítě vlastně získá profil schopností a informací o tom, kde jsou jeho silnější a slabší stránky. Myslíme si, že tenhle systém vlastně pomůže screeningově odhalit profil schopností každého dítěte, umožní škole se připravit na to, jaké typy dětí ve škole má a vlastně uspůsobit jim vzdělávání i hned. Nemusí dlouhodobě čekat na další vyšetření v pedagogicko-psychologické poradně, které samozřejmě absolvovat může, protože to bude sice podrobnější, ale přece jenom ta rychlost toho systému si myslíme, že je jeho výhoda. Takže do systému vstupuje hodnocení učitele. I učitel tam vyplňuje určité dotazníky a my se díváme na to, jak to dítě vidí učitel. Zajímá nás i názor rodiče, zajímají nás i ty výsledky toho testu a i hned propojujeme ty výsledky se speciálním vzděláváním, případně s pedagogicko-psychologickým poradenstvím, které je také důležité, jak jsem již předtím nastínila. Takže naším cílem, když bych to měla shrnout na závěr, není označit tisíce nadaných dětí v Jihomoravském nebo jakémkoliv jiném kraji a nic s nimi nedělat, čili vylovit pár rybek a nechat je dál plavat nebo je někam hodit dál. Ale naším cílem je pomoct učitelům najít různé typy nadaných dětí, hledat různé způsoby vzdělávání, alternativní, které odpovídají identifikovaným schopnostem. A naším hlavním cílem je sledovat dlouhodobě vývoj těchto dětí, nestrácet je mezi jednotlivými vzdělávacími stupni a nestrácet je v rámci celého vzdělávacího systému. Takže naším cílem je najít různé typy dětí. Zatím mám pocit, že se nám daří vyhledávat pouze děti, které jsou všeobecně nadané, mají samé jedničky, jsou šikovné, ten vzdělávací systém je dobře identifikuje. Ale bohužel se nám nedaří najít všechny ostatní děti. Děti s disharmonickým vývojem, děti s dvojí výjimečností, děti podvýkonné, děti velmi tvořivé, děti, které označujeme jako děti s poruchami chování, když to tak není. Naším cílem je skutečně vytvořit systém, který tyhle děti najde a bude je systematicky rozvíjet. Děkuji za pozornost.